Vítejte u podcastu EduReví mezi námi. Řediteli, učiteli, žáky, rodiči, odborníky. Škola už nemůže být jako dřív. O své odvážné cestě změnou, která nebyla vždy lehká, ale čím dál více stojí za to, vyprávějí naši hosté. Roli moderátorů na sebe berou osobnosti z okruhu Národního pedagogického institutu České republiky. Martina Brošková je v NPI vedoucí oddělení poradenství. K rozhovoru si pozvala speciální pedagožku Moniku Novotnou ze druhé základní školy Bezručova Říčany. Dobrý den, já vás vítám u podcastu EduReví mezi námi. A vítám tady taky moji milou kolegyni a skvělou speciální pedagožku Moniku Novotnou. Děkuji. Já jsem Martina Brošková a v Národním pedagogickém institutu vedu tým poradenství. A protože věřím, že má velký smysl se této problematice věnovat a přichází změna, kdy se ve školách víc a víc objevují školní psychologové a školní speciální pedagogové, proto tady se mnou dneska sedí Monika Novotná. Moniko, já se tě zeptám hned na začátek. Co tě přivedlo do pozice školního speciálního pedagoga a na jaké škole aktuálně působíš? Ta cesta byla docela dlouhá, protože nikdy já jsem neplánovala, že budu dělat speciálního pedagoga a že budu vůbec pracovat ve školství. To mě vůbec jako nenapadlo. Až ve 30 letech, zhruba tak, jsem začala pracovat ve výchovném ústavu ve středisku výchovné péče v Pokladně. A tam ke mně chodili učitovat vychovatelé z různých oddělení a mimo jiné vedoucí jednoho oddělení střediska výchovné péče, které vlastně se otevíralo nové. A bavili jsme se a ona vlastně mi nabídla, to je neuvěřitelnou nabídku mi dala, teda, že bych chtěla, abych pracovala u nich v týmu. A od té doby teda, já jsem to teda přijala, a od té doby začalo prostě takové přelomové období pro mě, kdy jsem se vlastně začala vzdělávat, protože jsem potom nic nevěděla vůbec. Udělala jsem si jednu vysokou školu, druhou vysokou školu, výcvik, ale hlavně ta práce mě neuvěřitelně bavila. Od samého začátku mě bavilo pracovat jak s dětmi, s poruchami chování, učení, ale s celými jejich rodinami. A na tom se vlastně zakládá i teďka i hodně i moje práce, kdy vlastně jakoby hodně provazuji i to, že jednak pracuji s dětma na základní škole a jako speciální pedagog, ale hlavně pracuji s celými jejich rodinami. Pomáhám jak rodinám, s učením, s dětma, které mají nějaké problémy, tak i učitelům. A to ta vlastně celá ta pozice se jakoby provazuje. Tam prostě není možné jakoby oddělit. Takže do pozice speciálního pedagoga já jsem nastoupila, na základní školu jsem nastoupila asi před 7 lety, zhruba. A od té doby jsem tomu propadla. Hrozně mě to baví, musím říct. A na jak velké škole v současné době působíš? Pracuji na škole, je to větší škola. Teda nejdřív jsem začínala na menší škole, tam jsem to po nějakém čase opustila, ale přešla jsem do velké školy, kde je 800 dětí, což se dá říct, že vlastně v téhle škole je nějakých 12% zhruba dětí, které mají různé poruchy učení a chování. Takže docela jako dost. Na jednoho speciálního pedagoga je to docela nálož slušná, aby se to všechno pokrylo. Jak vypadala škola, když jsi do ní přišla? No, před těma 7 lety. No, to bylo docela zajímavé, protože já jsem se vlastně po těch letech v tom středisko výchovné péče, po tom, co jsem můj malý syn šel konečně do školy, tak jsem se rozhodla, že prostě tam už nemůžu být, že už se to prostě nedalo stíhat a potřeba jsem se mu víc věnovat i v té škole jeho, co kam chodil, potřeba jsem se vracet trošku dřív domů, než ze střediska. Takže jsem přestoupila do školy, kdy teda jsem poslala inzerát. Během chvilky mě úplně zázrakem odepsali na inzerát. Paní ředitelka byla úplně úžasná, ke které jsem tam tenkrát nastupovala. Šla jsem na pohovor, kde tam seděli oni dvě ze paní zástupkyní a už po tom prvním pohovoru mi tam zatahovali do problematiky té školy, co tam řešili s žáky, s chováním a vůbec, co se tam, jakoby, co se tam dělo. A už hned v tom prvním rozhovoru mi říkali, my vás chceme, ale máte ještě 5 dní nebo týden, abyste se rozhodla, jestli to opravdu chcete vy taky.
Ale dohodli jsme se, nakonec jsme se dohodli a vlastně od té doby tam jsem a myslím si, že se to prostě daří. Když se podíváš zpětně na svoji práci těch 7 let, co všechno se změnilo pro ty děti, pro žáky, pro učitele? Změnilo se toho určitě hodně. Úplně vlastně v první chvíli, když jsem tam nastupovala, tak zakázka byla, nikdo z učitelů neumí psát IVPčka, tak tvůj hlavní úkol bude psát IVPčka. Ostatní, co si budeš dělat, je tvoje věc. Dali mi tam hromadu papíru, hromadu doporučení z poraden a mým úkolem bylo tyhle ty individuální vzdělávací plány vytvořit. Takže jsem vlastně celou tu pozici toho speciálního pedagoga vytvořila. Dělala jsem vlastně, začala jsem dětma, které měly různé poruchy učení a chování, jsem začala dělat nápravy, reedukace, kdy vlastně některé děti to měly doporučené z poraden, aby přímo ten předmět speciálně pedagogické péče byl v té škole realizovaný. A to jsem to měla na starosti. A plus jsem měla na starosti i děti, které nebyly úplně diagnostikované, ale které jsem si já nadiagnostikovala předběžně a spolu s učiteli jsme vlastně došli k závěru, že by bylo vlastně dobré, kdyby tam ta podpora pro ty děti byla. Takže ač to vypadalo v začátku, že té práce tolik nebude, tak pomalu to narůstalo. Čím díl jsem tam byla, tak té práce je víc a víc. Takže musela jsem vytvořit kartotéku dětí, které mám v péči, takže teďka už v současné době je to přes 200 dětí, které mám v péči a pracuji vlastně s nima i s těch rodinama. V té kartotéce vlastně uvádím, jako, jak to vlastně funguje v té rodině, jak prostě ta rodina, celá ta anamnéza. Někdy slýcháváme, že děti, které mají poruchy učení nebo poruchy chování nebo jakékoliv děti, které potřebují odbornou pomoc takovéhle rázu, kterou poskytuješ ty, dřív ve školách nebyly, nebyly tam tito odborníci jako ty a ty děti stejně prospívaly, anebo že ty děti tam vlastně nepatří, že by patřily do speciálních škol. Setkáváš se ještě s tímhle názorem? Dříve jsem s tím setkávala hodně a i dneska ještě jsou někteří učitelé, kteří přijdou a říkají, ten tady vůbec nemá dělat, ten má být ve speciální škole, prostě proč, když jako by se to mělo řešit jinak, ale ve finále, když vlastně si vysvětlíme tu problematiku toho dítěte, jak se s ním má pracovat, tak vlastně najednou tomu rozumí lépe. A za tu dobu, zaplať pámbu, co tam jsem, tak se podařilo nastavit tu spolupráci tak, že se chodí za mnou radit, bavíme se o tom, co dělat, jak nastavovat podpůrná opatření. Takže ten vývoj tam je. Jo. Nebylo to úplně jednoduché za začátku, protože měla jsem pocit, že mě berou jakoby ve třelce, který jim vlezl do třídy, do výuky a teď měli strach, že jim budu kritizovat, jak učí nebo něco takového, což se nedělo. Což jako ne, to se bylo to spíš o tom, jakoby, abych viděla, jak tam ty děti fungují při té výuce, jak ta vůbec ta výuka celá funguje, jak to tam probíhá. A potom jsme se bavili dál, co můžeme pro ně udělat. A to si myslím, že pro mě je hrozně velká odměna a jakoby radost to, že vlastně ta důvěra je tam navázaná. Je tam navázaná důvěra jak s učiteli, tak i vlastně s rodinami. Hmm. A oni vědí, že můžou přijít, ale hlavně s dětmi, že můžou přijít. Jo. Jednoznačně to mluví o smyslu plnosti, té práce. No. A tam jakoby nacházím ten smysl vůbec toho, proč vlastně to dělat. Jo. To je skvělý, to je moc dobrá informace, pozitivní. Vlastně. Já se ještě zeptám, základní škola jsou děti od 6 do 15 let. Máš to nějak rozdělené, tu péči? To jsou různé věkové kategorie. No, mám. Mám to jako rozdělené do dvou fází. První fáze je první stupeň, kdy se soustředím hlavně na prvňáčky, druháčky, kde tam jakoby hodně chodím do těch tříd, hodně sleduji výuku, hodně sleduji to, jak ty děti prospívají, jak se jim daří. Takže to tam jsem opravdu každý týden, pravidelný den je pondělí teďka v tento rok a sleduju, jak pracují, jak se posunují nebo neposunují. V případě, kdy vlastně zjistím, že tam je nějaký problém, pozvu si rodiče, bavíme se dál, jak budeme dál postupovat v domácí přípravě, jak celé to bude probíhat.
dohodneme si potom další schůzku, třeba na konci školního roku, kdy se zase bavíme, co se podařilo, nepodařilo, v případě, kdy se dávám ještě tomu dítěti šanci, aby dozrálo, protože ty děťátka dozrávají během měsíce, jsou úplně jiné, prostě ty hlavičky zrají. A u těch malinkých... Tady do toho skočím a zeptám se. Představ si, že jsem nepoučený rodič, který vůbec neví. Ty mi nabídneš pomoc a ta pomoc teda pro mě bude znamenat, že bude probíhat po škole, bude tam něco navíc, nebude to bude v rámci výuky, nebo já budu muset toho jako rodič hodně i doma zapojit. To všechno dohromady, ale na prvním místě samozřejmě bavíme se o tom. Bavíme se o tom, co můžeme udělat tak, aby jsme tomu dítěti spíš neuškodili. Takže vlastně ta moje podpora probíhá v rámci výuky, kdy tyhle ty mrňousky, potom i větší děti, si beru z výuky. A většinou volím předmět, kde není nějaký výklad. Takže dost často v českém jazyku je to vlastně z hodin čtení, kdy vlastně třeba ani to není celou hodinu, protože oni nevydrží se soustředit, takže někdy to je 20 minut, 30 minut, podle toho, jak vidím, jak to dítě je schopné to dát, jakoby tuhle tu podporu. Takže to je na tom prvním stupni, je to spíš, jakoby jsou to kratší úseky. Na druhém stupni ty nápravy probíhají taky a ta pomoc, ta podpora určitě taky. Tamto nastavení je trošku problematičtější, protože hledám vždycky předmět, kde není nějaký výklad, aby mi to nechybělo, aby prostě se to nemuseli potom složitě dopisovat. Takže, ale bavíme se o tom, hledáme možnost řešení. Takže vždycky, když tohleto vysvětluji rodičům, tak je to o tom, že společně s nima hledáme možnost, jak by ty nápravy, ta podpora během té výuky mohla být nasměrovaná, jak by to mohlo být realizovaný, aby to zvládali oni potom následně, ale i to dítě. Z těch lekcí, reedukací je to intenzivní, ale i je to jednou týdně. Musím na to upozornit, že to je opravdu hodně malé, hodně krátké a je potřeba, aby tam ta spolupráce té rodiny, aby byla intenzivní. Takže občas dávám nějaké malé domácí úkoly nebo nějaké doporučení, jak nacvičit sluchové vnímání, jak docvičit zrakové vnímání, jak postupovat při nácviku čtení, jak přesně. A dáváme si s rodičem vědět, jestli už se to posunulo, jestli už ty slabiky umí, jestli už je tam seká, jak Baťa cvičky, když řeknu, anebo jestli ještě ne, jestli to furt dává stěží po písmenkách dohromady, takže... Ne, já jsem jenom se chtěla zeptat, předpokládám, že tohle to musíš ještě společně řešit s učiteli, asi nastavovat, v čem to dítě nějakým způsobem z jeho pohledu, z učitelského pohledu třeba ztroskotává, nebo z kdy ho si ho nebrat. Takže to všechno musíš nastavovat do nějakého plánu? Ano, je to tak, že vlastně pokud chodím do těch tříd, tak u těch mrňousků, těch prvňáčků, druháčků jsem poměrně často v hodinách. Plus se vlastně konzultujeme s učiteli o tom, to, co vidíme vzájemně a radíme se o tom, co bychom mohli udělat, kde to dítě prospívá nebo ne, to, kde se mu nedaří a jak to nastavit. Takže to tam probíhá určitě. Potom při té konzultaci s rodiči je tam většinou i ten učitel, aby slyšel, co tomu rodiči říkám, aby i rodič zase slyšel zase zpětnou vazbu, aby tam měl i od toho učitele. Tak to tam všechno funguje, to tam probíhá. A dál se to nastavuje průběžně, když vlastně, a to je vlastně na tom je založena i hodně ta spolupráce. Když potom učitel zjistí, že se mu vlastně některé dítě nelíbí, nebo ne vzhledově, ale prostě, že neprospívá tak, jak by mělo, že se mu nedaří, tak mě osloví. Mm-hmm. A v tom je ten okamžik, kdy já si třeba to dítě vemu k sobě, kdy mám takovou malou třídu, přímo určenou pro tyhle ty děti, které mají různé poruchy učení chování, nějaké problémy s učením, že se jim nedaří a vytáhnu se a udělám si u něj takovou předběžnou diagnostiku, orientační, abych mohla říct potom výstup z toho, jak pro ty učitele, tak i pro rodiče, hlavně i pro to dítě, porad mu to tak, aby nějak se s tím naučilo pracovat, aby to nebylo, aby na jednu stranu se nenálepkovalo, já mám ty poruchy učení, jo, ale aby a prostě... nemusím nic dělat a nemusím, třeba? Ano, nemusím nic dělat, což je taky dost časté, a nebo prostě potom... Jak s tím dělat dál? Prostě to se nastavuje v průběhu jakoby toho, po té diagnostice a bavíme se s rodiči dál. A Moniko, ty jsi tady mluvila o dětech, které mají různé znevýhodnění a je nějaké specifické znevýhodnění nebo nějaká oblast, o které by si chtěla ještě něco říct? Pro mě je asi výjimečná oblast, jsou děti, které mají epilepsii.
protože to, jak s nima pracovat, je to jakoby nastavení těch podpůrných opatření, jak s nimi pracovat, je hrozně těžké. Že se stane, že dítě má diagnostikovou epilepsii, ale může mít různě těžkou tu epilepsii. Je některé dítě, které má jeden záchvat za x měsíců nebo za půl roku a je dítě, které ho má denně. Jako opravdu tady to je hrozně těžké jakoby zohledňovat přímo, jak na tom, v tom okamžiku to dítě je. A to jsem řešila za poslední dobu několikrát. Příklad toho, co jsem, jakoby, co bylo jakoby docela těžké nastavit, že mám holčinu, která v tuhle chvíli je napojená i na ty hodinky, kdy vlastně jí to hlásí, že bude ten záchvat nebo že probíhá ten záchvat, volá se záchranka. A učitelé s tím neuměli moc pracovat. I přesto, že dorazili s maminkou s doporučením z poradny, kde bylo napsáno, že žákyně prostě, že to má být zohledňované při výuce. Tahle ta diagnóza. Že ne úplně dobře snáší blikání interaktivní tabule. Ale to bylo takový jakoby pro učitele úplně nedobře uchopitelné informace. A tam vlastně v tomto případě jsme byli nucený, nebo spíš já jsem byla nucená zpracovat plán pedagogické podpory, kde bylo přesně rozepsané, co v kterém okamžiku mají dělat. Kdy mají volat záchranku, kdy ještě ne. Jak se mají zachovat, pokud vlastně přijde dítě po záchvatu, které probdělalo v noci a teď samozřejmě ty úlevy tam v té výuce musí být. Není možné, aby šlo psát hned test. A potřeba nastavit i jakoby spolupráce s tou rodinou a vůbec to, celé to fungování to prostě provázat. Což musím říct, že se povedlo. Nakonec po dlouhých tahanicích, kdy jsme to jakoby dolaďovali jsme to s maminkou a i s učiteli, museli jsme jim to hodně podrobně vysvětlit, co mají dělat a jak se mají zachovat a jak je to složité, tak to se potom podařilo. Nakonec to bylo, z toho jsem měla taky radost, protože to byla zrovna holčina, která chodila do hudební třídy, byla velmi nadaná a chtěla hrozně moc být stejná jako ostatní děti a chtěla, by se jí dařilo. Hmm. Takže tam se to podařilo a jak bude dál, to uvidíme. No, když to tak poslouchám, to musí být hodně náročné. Co bys doporučila, bys třeba něco v této problematice učitelům nebo jiným speciálním pedagogům, jak k tomu přistupovat? Naučit zachovat chladnou hlavu a získat co nejvíc informací o té nemoci. Ale je to úplně jedno, jestli to je epilepsie, nebo jestli to je děti, které mají cukrovku, nebo které mají různé ještě jiné zdravotní znevýhodnění. Napadá mě, že to se musíš neustále vzdělávat. Ano, to je nepřetržitý proces a já musím říct, mě to stále baví. Stále ráda se učím, ač je to neuvěřitelné, možná se učím vlastně nějakých po těch 30 letech, kdy jsem vlastně se dostala do oboru bez pomáhajících profesí, tak mě to stále baví. To, co tady všechno zmiňuješ, jsou hodně vážná témata, vypadá to jako opravdu velmi vážně. Kdy prožíváš ve škole radost nebo kdy dostáváš nějakou odměnu ze své práce pro sebe? Já si musím říct, že jsem se naučila radovat z maličkostí. Opravdu už o tom, když vidím, že ten prvňáček šmoula tam přečte celou větu a daří se, tak jako se to už jako to jsou ty odměny, to jsou ty drobné odměny. Nebo když mi přijde žákyně, to byl taky příběh, když to bylo vlastně z doby, kdy jsem nastoupila právě na tu velkou školu, kdy jsem mi dostala do péče žákyně, která měla všechno. Měla dyslexii, dysgrafii, dysortografii, dyskalkuli, těžkou, ještě poruchu pozornosti a nikdo se s ní nevěděl rady a tam se podařilo za tu dobu, co vlastně jsem jí měla v péči, říkám, že to je jenom moje zásluha. Je to zásluha obrovská i rodiny celý, které prostě se do toho položily, že mi odešla na střední školu, podařilo se jí udělat přijímací zkoušky a dneska tam je. Dneska tam je a to byla obrovská odměna, takže říkám, Beátka, tak z ní mám radost velikou. Tam to se to podařilo. Z toho, co tady povídáš, je jasné, že je to velmi náročná role, školní speciální pedagog. Co myslíš, čím by měl disponovat speciální pedagog, který se rozhodne, že chce být školním speciálním pedagogem?
No, tak jako určitě je dobré nadšení na začátku, jako to určitě jo. Samozřejmě chce to nějakou trpělivost, chce to nějakou jakoby klid, zachovávat klid, mít dostatek informací pro to, co vlastně člověk chce dělat. A nebát se vůbec do toho jít, nebát se jít řešit ty problémy, nebát se zapojit do toho rodiče. Jo, ne, prostě určitě odvaha tam chce, aby tam byla a potom nebát se, možná i to neustále se vzdělávat, hledat nějaké možnosti dalšího řešení, jak by člověk mohl těm dětem pomoct, to je vlastně, myslím, že nějaká kreativita tam chce být stále, jo, že hledat nějaké nové cesty. Takže tohoto já jim hrozně těm mladým fandím a když se mě chtějí přijít zeptat, tak ráda jim pomůžu a to mě baví taky. Musím říct, že jsem to je dobře, protože jsi v Národním pedagogickém institutu a můžeš pomáhat vlastně i z té druhé strany. To mě baví taky, no. Ale jsme teďka ve stavu té změny, kdy přichází, měli by přicházet do škol školní speciální pedagogové a školní psychologové. Kdyby ty jsi si představila ideální tým, školní poradenský tým, co by jsi ještě přála v tom týmu nebo koho by jsi tam ještě přála mít? No tak kdyby to mohlo být jako úplně ideální. Tak všechny, že jo? Jako samozřejmě, co znamená výchovného poradce, metodika prevence, psychologa, speciálního pedagoga i sociálního pedagoga, protože věřím tomu, že jsou školy, které ho až tolik nepotřebují, ale je plno škol, které tuhle tu problematiku, nebo tyto děti tam mají ve větší míře a tu podporu, ta je tam hrozně potřebná. Jo? A ty lidičky, kteří tam teďka v tomto chvíli jsou, úplně nemají čas nebo nemají kapacitu a ani nemají informace, jak s touhletou problematikou pracovat. Takže to si myslím, že za tohle to bojuju hrozně moc, aby ta možnost tady byla, protože je to hrozně moc potřeba. Tak doufujeme, že se budou víc a víc ve škole objevovat tyhle ty role, ale jak bys namotivovala ty budoucí speciální pedagogy? Co bych si jim vzkázala? No, určitě přijďte, protože je vás hrozně moc potřeba. A málo kde zažíváte takovou radost, jako tady v téhle té práci, kdy vlastně se daří. Je pravda, že někdy to trvá, ale potom ten zážitek, když se vám to dítě posune, je krásný a to málo kde zažijete. A moc vám přeba, byste se chytli, aby vás to bavilo a abyste tomu propadli stejně jako já. Tak Moniko, já moc děkuju, že jsi přišla, že jsi se s náma podělila o svoje zkušenosti. Přeju ti v tvojí práci hodně sil, stejný entuziasmus a kreativitu, kterou máš a ještě jednou děkuju. Já taky děkuji. Naschledanou. Podcast Edureví mezi námi na téma příběhů změn v českém školství můžete zhruba dvakrát do měsíce sledovat na YouTube anebo poslouchat na Spotify a dalších podcastových platformách.